dovolím si o tomto nepochybovat. Impuls k dnešnímu setkání vychází z generace těch, kteří budou tvořit budoucnost této země. Vnímám to tak, že se i ona, tato generace, hlásí ke své odpovědnosti. Je třeba, aby její hlas byl silný, ale klidný, přesvědčený a přesvědčivý a vytrvalý. Je strašně důležité v tomto skrz naskrz zrelativizovaném světě neztratit elementární sebehygienu. Pokud získám pocit, že ze mne někdo dělá vola, ozvat se. Je moc dobře, že jste se ozvali. Je moc dobře, že jste se ozvali a je moc dobře, že ze sebe nenecháte dělat voli. Děkuji za pozornost. A poprosím pana profesora Jiřího Zlatušku, profesora informatiky a bývalého rektora Masarykovy univerzity v Brně, aby i on přišel se svou troškou do mlýna, dalo by se říci. Pan Zlatuška. Dobré odpoledne, vážení přátelé. Přijel jsem, myslím, že jsem zde jediný zástupce, který přijel z venkova. Je vždycky milé vidět tolik lidí u tak bohulibé příležitosti. Věda, instituce, na kterých jsou její poznatky vytvářeny, vědci, kteří v nich pracují, jsou dnes vystaveni útoku. Reforma byla prodávána veřejnosti hesly o podpoře vědecké excelence. Ve skutečnosti je zřejmé, že rozvoj vědění na českých institucích výrazně poškodí a jejich zdroje vytuneluje. Vláda startuje proces, který bezprostředně ohrozí základní výzkum. Toto ohrožení veřejných výzkumných institucí, které fungují pod hlavičkou Akademie věd, je prvním krokem směrem k použití peněz pro výzkum a vývoj tak, aby se pod záminkou pěstování aplikovaného výzkumu a inovací posílily rozpočty privátních firm. Podobný cíl má i snaha o vládnutí univerzit dosazením firemních reprezentantů do správních rad a snaha měnit studijní programy tak, aby to přímo vyhovovalo konkrétním firmám. Výzkum a vzdělávání jsou zlatou žílou plíživé privatizace, která se za vznosné slogany posilování excelence nebo zlepšování managementu pouze schovává. Neodpovědně prosazované reformy vycházejí z naivních a nefunkčních předpokladů, které byly v zemích, které je podrobily analýze použitelnosti, přesvědčivě vyvráceny. Finanční problémy české vědy nejsou důsledkem potřeby šetřit, když ekonomiku postihla krize. Pravý veřejně nepřiznaný záměr reformy podpory výzkumu a vývoje spočívá v přesměrování finančních toků zájmovým skupinám mimo veřejné instituce výzkumu a vývoje. Redukcí státního rozpočtu je tento záměr pouze jasně obnažen. Kdyby bylo ve státní kase peněz víc, dařilo by se ho zamaskovat, nikoli však odstranit. Reforma by nebyla v pořádku, i kdyby státní rozpočet penězi přetýkal. Peníze by řadu oprávněných kritiků dokázali umlčet nebo vytlačit na periferii probíhajících debat. Základní vady reformy, zcela konkrétní osobní odpovědnost členů Rady pro výzkum a vývoj a těch, kdo se propůjčil k vytvoření nesmyslného a pro Českou republiku škodlivého systému, by to neodstranilo. Díky odborné skupině organizace výzkumu, kterou ustanovila Česká fyzikální společnost, probíhala a probíhá série odborných seminářů věnovaných věcným chybám reformy a zásadním problémům v mechanismech, které uvádí do chodu. Je příznačné, jak se členové Rady pro výzkum a vývoj odborné oponentuře toho, co uvádějí v život, pod nejrůznějšími záminkami vyhýbají. Spoléhají na to, že jsou dostatečně blízko držitelům politické moci,
a že služebnost vůči vládcům je pro ně důležitější než sociálních myslí vědecká a odborná obec. Přesun financí Akademie věd do působnosti Ministerstva průmyslu a obchodu poškodí základní výzkum. Doplatí na to vzdělávání a možnosti posilování lidských kapacit, na kterých závisí výzkum aplikovaný. Vysoké školy jsou zde s Akademií věd na jedné lodi. To, že jsou dnes na té její části, která se dočasně zvedla nad hladinu poté, co jiná část, na které je Akademie, už sjíždí pod ní, jim dlouhodobě neprospěje. Přesun peněz ze základního výzkumu do firem nutně kvalitativní parametry univerzit začne ničit také. Zájem univerzit se od zájmu Akademie v této situaci neliší. Skutečnost, že celý systém do takzvaného hodnocení zavedla Rada pro výzkum a vývoj, směřuje k podpoře průměrnosti na úkor pracovišť kvalitních. Tato skutečnost je dobře demonstrovaná a známá. Trvat na dodržení systému, jak to dělají proponenti změn prosazovaných radou vlády, je nesmyslné za okolností, kdy je známo, že tento systém obsahuje zásadní chyby. Chyby této scestné koncepce je třeba odstranit hned a požadavek na vládu, aby tak učinila, je naprosto legitimní. Zdůrazněme zcela jasně, že skutečnost, že premiér přislíbil přidat 500 milionů Akademii věd, není důsledkem nějakého lobbyismu Akademie nebo snad tlaku pouličních demonstrací, jak se veřejnosti původci chybné reformy snaží namluvit. Skutečnou a jedinou příčinou této finanční injekce je dosavadní neodpovědný postup Rady vlády pro výzkum a vývoj při prosazování koncepce s prokazatelnými hrubými chybami. V tlaku na vyvození osobní odpovědnosti původců současného stavu i neprodlené nápravy škod není možné ustat. Věda a s ní související vědecká výchova je motorem prosperity a o oprávněnosti označení jejího rozvoje za veřejný zájem prvořadého významu žádná rozvinutá země nepochybuje. Akademie věd představuje svým podílem na realizaci doktorského studia i spolupráci s univerzitami instituci prokazatelně kvalitní. A podíváme-li se na mezinárodní srovnání, tak s Univerzitou Karlovou tvoří prakticky jedinou dvojici institucí, která českou vědu svými výsledky reprezentuje ve světě. Měřitelnými parametry produkce se tyto dvě instituce zasluhují o to, že máme fakticky nejlepší vědecké výsledky ze zemí bývalého sovětského bloku. Likvidace jedné z nich České republice neprospěje a se zbylých institucí lepší neudělá. Vědci zde nestojí s nataženou dlaní jako vyžírkové, kteří veřejné prostředky nárokují pro nic za nic. Věda je součástí kultury společnosti. Je to z latinského kultura ve smyslu péče, vzdělávání, starost o. Nezapomínejme na to. Marcela Vínková je koordinátorkou Národního kontaktního centra ženy a věda Sociologického ústavu Akademie věd České republiky. A právě teď přichází paní Marcela Vínková. Děkuji za slovo a přeji hezké odpoledne. My jsme se dnes sešli, abychom podpořili fórum Věda žije a vyjádřili nespokojenost a rozhořčení nad tím, jakým způsobem se dělá vědní politika v České republice. Přestože fórum vzniklo v přímé reakci na ty plánované škrty, tak ten vějíř aktivit a věcí, ke kterým se vyjadřuje v tuto chvíli, je mnohem širší a to považuji za strašně důležitý krok. Já bych se v tom svém krátkém příspěvku ráda věnovala jednomu aspektu, který má potom dopad vlastně na všechny dílčí problémy, na které vědecká komunita poukazuje a které státní administrativa, která má odpovědnost za výzkum a vývoj, zatím bagatelizovala, případně ignorovala, jako je například metodika hodnocení vědecké práce, reforma výzkumu a vývoje, nebo například národní politika výzkumu, vývoje a inovací na další období.